hodnocení zápasu pro nás samozřejmě zklamání, že jsme prohráli a nedali jsme žádný gól a dneska v tom prvním poločase jsme byli trošku byli jsme o krok později všude u odražených míčů a nemohli jsme se dostat do své hry, Zlína se dobře dostupoval a byl jako i živější, byl u těch odražených míčů dřív a i přesto jsme si tam vypracovali dvě dobré šance, ale bohužel jsme je neproměnili a ten poločas byl 0-0, v druhém poločase v podstatě takový ten, bych řekl, spíš boj na tom, že ještě pokračoval, domácí dali krásný gól z krásný střely, kdy vlastně jsme prohráli hlavičkový souboj a jako v dvou jednoduchých přihrávkách postupovali sami a krásně to trefili, takže krásný gól. Jsme v zápětí měli dvě velké šance, kdy jsme mohli srovnat, bohužel buď to nás vychytal Rakova, nebo jsme to dali vedle a zbytek toho zápasu samozřejmě potom už my jsme udělali nějaké střídání, změnu rozestavení a snažili jsme se si vytvořit co největší tlak, ale kromě té škody nějakou šance to moc k ničemu nevedlo a v podstatě Zlín ubránil to jednogolový vítězství, takže pro nás klamání. Na výkon asi jo, na výsledek určitě ne, protože samozřejmě v těch šancích, co jsme měli, a při tom krásném golu Zlína to určitě žádný vliv nemělo, to určitě ne. Samozřejmě některý ty hráči, jako Bořila spol, samozřejmě bylo vidět, že nemají tu dynamiku, nemají tu rychlost, že do toho dali všechno, takže nějaký vliv to mělo, ale zase kdyby jsme zvládli ty klíčové momenty, které o tom rozhodují, to znamená hlavně v tom pokutovém území a pak při těch střelách, tak to na to vliv nemělo, takže určitě tam nějaký vliv byl na ten výkon, který nebyl samozřejmě dobrý, ale na druhou stranu jsme tam v první nebo asi druhá, třetí minuta, nevím, kdy to přesně bylo, Balutu, jsme byli sami před golmanem a určitě by ten zápas se vyvíjel trošičku jinak, takže je to prostě o proměňování šancí a my jsme za ty dva zápasy, než tomu Spartu a dneska si vypracovali spoustu těch šancí a bohužel jsme dali jediný gol po rohovém kopu. Už jsem to říkal minule, když jsem tady seděl, budu se opakovat, je to krásné město, hokejistům fandím. Bohužel kromě vlastně první ligy ve druhé lize jsme tady vyhráli, tuším se Žižkovem dvakrát, ale jestli se nepletu, tak v lize jsme tady nevyhráli, takže fotbalově se nám tady, nebo mě, trenérům se tady nedaří, takže Zlínské město fotbalově je to pro mě taková černá mura. Koncentraci určitě ne, já si myslím, že kluci moc dobře věděli, o co jde, dokonce včera při cestě si tam nechali v klubový, vlastně v autobuse pustit zápas Zlína, takže my jsme na to měli 48 hodin, chystali maximálně, skoro pol dne jsme měli videa, takže ta příprava byla stejná jako vždycky a o koncentraci to 100% nebylo, my prostě víme, o co hrajeme za Slávy, ligový zápas, je konec ligy, takže koncentrace určitě ne a samozřejmě byly tam nějaké změny, ať už vynucený nebo nevynucený, takže samozřejmě to nám jako v tu chvíli úplně samozřejmě neprospívá. A vždycky je to tak půl na půl, někdy pět hráčů hrálo, pět hráčů vlastně naskočilo, takže vždycky je potřeba to sladit dohromady, ale pak ty klíčové momenty, prostě je to o těch klíčových momentech a já teď nevím z hlavy, si myslím, že dneska jich bylo 4-5, kdy jsme opravdu mohli skórovat, ať už to bylo v druhé půli nebo v první půli. A znovu říkám, je to jenom o té produktivitě. Na Dukle jsme měli prostě tři šance, dali jsme tři góly, dneska jsme z těch prvních třech šancí prostě neproměnili a pak je to takový zákon schválnosti, že ta střela vám tam prostě spadne, ale tím nechci snižovat výkon domácích, kteří hráli na krev, hráli důrazně bojovně, ale s tím jsme počítali, s tím se prostě musíme vyrovnat, ale říkám znovu, pak máte gólový moment a musíte ho prostě proměnit. Vůbec je to prostě porážka pro nás bez gólů a i kdyby to dopadlo jinak, tak nebo jakkoliv, prostě tak pro nás je to ztráta, my si chceme hrát svoje zápasy a prostě dneska jsme prohráli a takže to na tom nic nemění. Já si právě myslím, že to tomu týmu vyhovuje hrozně, samozřejmě kdyby, jak si říkal, se jim nedaří, ale na druhou stranu v tom zápase prostě nemají co ztratit, my jsme to věděli, bavili jsme se o tom,
Je to zápas, kdy prostě přijde velký favorit a naopak vy to můžete zlomit, když prohrajete, tak se v fouzovkách tolik neděje, takže někdy se tomu týmu, který v krizi hraje líp v tu chvíli, než kdyby musel dosáhnout třeba nějakého povinného vítězství samozřejmě my prostě potřebujeme hrát na vítězství, potřebujeme se tlačit dopředu, což i Zlínu v tu chvíli prostě vyhovuje, že hraje fotbal takový, jako dneska hrál, to znamená účelnej, než aby v tom, když se jim nedaří, se museli k něčemu prokombinovávat,